Máme problémy s fanatikem Garza. Takže se ho chcete zbavit? Jsi ho mrtvý. Jen idiot by tu práci vzal. Přesně tak. Dejte to tady mýmu příteli, on si rád hraje v džungli. Mise, na které si nikdo netroufne. Leď a uzi, jdem na to. Mise bez šance na přežití. Chrám nás najal, aby jsme sundali generála, ale pravej terč je tenhle chlap. Mise, které zvládnou jen postradatelní. V neděli večer na Nově.